Tak jo, čau čau, přeju vám dobrý večer, dneska už se hlásím po druhé a teďko teda po fast foodu se pokusím zajet i toho šneka s golfem. A to auto vůbec neznám, teď jsem si ho akurát, Libora si čau čau, teď jsem si ho akurát jenom připravil tady, nastavil jsem si pohledy a tak, jakoby, a chci si ho jenom takhle trochu vyzkoušet, jak se to pojede. Fíre, taky zdravím. Na tebe asi cílit nebudu, ale někde se tam potkáme v té tabulce. Tak tohle auto vůbec neznám teda. Ani jsem tam neměl načetlý setupy a tak, takže jako vůbec nikdy jsem ho nejel. Dneska poprvé. Na to bude zábava. 2, 1, jeď, 80. Mám tam nějaký referenční časy od Jacka. Jsem zvědavý, jak se budu stát v porovnání s ním. Minulej round to bylo o 10 sekund. Pro mě asfalt to pořád jen hrabe. Nemusí být vždycky úplně na škodu, ale... Někdo rád driftuje. Já někdy teda driftuju, i když nechci, jo, ale... Snažím se to odbourat. Levá mírná, 70. Pravá mírná, 70. Levá 4, nezeš, 40. Krátká, pravá 6, 160. Retarder zleva, 200. Ale nez při do koku, aha, jo, takhle. Tak to je pak o to zábavnější předokolka, že jo? Odboč, pravá 2, 80. Pravá 4, 120. Pravá 6 plus, 160. Pravá 5, 80. Na asfaltu? Pravá 3, na asfaltu to docela drží. 30, levá 2, pravá 2, 120. Si schválně vyzkoušíme nějakou šotolinu pak ještě. Abych nebyl úplně překvapený. Levá 6 plus 50. Levá 6, dlouhá 180. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3 plus, nezeš, 70, levá 4, utáhne, nezeš, 100. Jo, tak tohle přesně bych rád, aby se mi nestalo, až pojedu na ostro. Tyhle ty antikaty bych zrušil. Mě tady na těch polských RZ tak hrozně vyrušil. Pravá 4, hodně dlouhá, utáhne, nezeš, 150. Jsem to říkal. Zrušit prostě. Levá 4, 50, pravý vracák, nezeš, 50. Levá 5, 140. Levý mírný vracák, nezeš, 80. Levá 4 plus, nezeš, 120. Pravá 6, cíl. Jako na asfaltu mám z toho docela dobrý pocit. Uvidíme, co to bude dělat na té gravelové části potom, no.
tam máme schválně za RZ tu nějakou novou zkoušení. Šurdin. To asi úplně nechci zkoušet. Mindshaft, no, když ono to asi vyjde jasný. Tak, mindshaft. Vyzkoušíme mindshaft. Dáme tam hlavně setup nějaký gravelovej. Sníh tam snad nemáme, nebo máme? Nevypadá to. Prospekt Rich Snow, ale to nebude na sněhu asi. Nebo jo? On to není vidět tady z toho rozpočtu, totiž. Mám otevřený. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá pět, levá mírná, horizont, levá pět, pravá čtyři, dlouhá, levá pět, 50, pravá pět, utáhne, levá pět, 30, levá šest, levá čtyři, dlouhá. Jedna RZ je na sněhu, no, tak aspoň jedna, no. Pravá pět, 50, levá pět, 70, pravá šest, váže, horizont, 70, levá pět, horizont, 50, pravá pět, levá šest, váže, horizont, 120, levá šest, horizont, 50, pravá dva, 40, levá pět, 60. Pravá pět, horizont, levá šest. Pravá pět, rovně, 70. Levá pět, pravá pět, utáhne, 30. Levá šest, drž se vpravo, váže, horizont. Pravá pět, levá čtyři, dlouhá. Pravá pět, bacha, pravá šest, 30. Budu muset opatrně, ale nějak to bude. Horizont, váže, levá tři, utáhne, 30, levá šest. To jsem odbočil blbě. Váže, horizont, levá pět, 60, pravá pět, 100, horizont, pravá čtyři, 60, horizont, váže, pravá mírná, levá pět, 70, horizont, váže, pravá šest, levá šest, dlouhá, pravá šest, váže, horizont, 60, pravá 4, 120, Je to trošku jiný než to VRCčko, co jsem měl odpoledne. Pravá 6, 70. Levá 6, 80. Pravá 5, 30. Drž se uprostřed, váže, horizont, 80. Pravá 4, dlouhá, 60. Pravá 6, horizont, drž se vpravo, 30. Levá 5, pravá 5.
pravá 6, levá 5, 40. No dobrý, to by asi stačilo jako trénink. Je přece jenom docela pozdě, musíme to odjet tak dopůl. Tak, kde pak to máme? TTR Schneckerlí, TTR Schneckerlí 24, tady. Docela dlouhý, co? Mám mě ten Shurden na konci, to bude něco. A zrovna tam je ten Valmes na konci, to bych si rád jako zajel. Ale přes ten Shurden, jestli se dostanu, to nevím. Tak teď máme tady gravel. Začneme na rallycrossu, tak hlavně nezabloudit. Tady to máš krát. Občas si dá pár koleček navíc i. Rovně 50, levá 4, dlouhá 120. Pravá 5, 60, pravá 4, klikaté 70, levá 6, 100. Bacha, bacha, pravý vracák 80. Levá 3, dlouhá 150. Pravá 2, rozšiřuje 80. Klikaté 150. Pravá 3, opatrně 40, za horizont, brzda. Bacha, bacha, pravý vracák. Levá 4, dlouhá 120. Pravá 5, 60. Pravá 4, klikaté 70. Levá 6, 100. Bacha, bacha, pravý vracák 80. Levá 3, dlouhá 150. Pravá 2, rozšiřuje 70. Klikaté 140. Pravá 3, opatrně 40, za horizont, brzda, pravá 4, stop. Pravý vracák 70. Levá 4, dlouhá 120. Pravá 5, 60, pravá 4, klikaté, 70, levá 6, 100, bacha, bacha, pravý vracák, 80. A, moc brzo. Levá 3, dlouhá, 150. Pravá 2, rozšiřuje, 70. Klikaté 140. Pravá 3, opatrně 40, za horizont, brzda, pravá 4, 120. Bacha, odboč, levá 2, do cíle, vynáší. Cíl. Ty prdě, ještě mě udělal 2 vteřiny, jo, na konci. Majzlík. Čau, Marčas, Marčas, čau. Ale dobrý, ještě žiju, víš co? Takže pohoda. Co ty, jak to jde? Ještě pořád jsi v tom domu hrůzy.
Jo, takže už si otvíráš vrátka jinam. Výborně. Schvaluju. Jo, já jsem si poškodil upevnění tlumiče, jo, a nemůžu ho opravit. Nic, tak jdeme na mineshaft, no. Máme takový hezký skok. Tři, dva, musíš jenom jedna, dobře vybírat. Jeď. Pravá pět, levá mírná, horizont, levá pět, pravá čtyři, dlouhá. Levá něco. Pět, 50. Pravá pět, utáhne, levá pět, 30. Levá šest. Levá čtyři, dlouhá. Pravá pět, 50. Levá pět, 70. Pravá šest, váže, horizont, 70. Levá pět, horizont, 50. Pravá pět. Levá šest, váže, horizont, 120. Levá šest, horizont, 50. Pravá dva, 40. Levá pět, 60. Pravá pět, horizont, levá šest. Pravá pět, rovně, 70. Levá pět, pravá pět, utáhne, 30. Levá šest, drž se vpravo, váže, horizont. Pravá pět, levá čtyři, dlouhá. Pravá pět, bacha, pravá šest, 30. Horizont, váže, levá tři, utáhne, 30, levá šest. Jejejejej. To nějak nebrzdí, jak to VRCčko, do prdce. Pravá šest, váže, horizont, levá pět, 60. Pravá pět, 100. Horizont, pravá čtyři, 60. Horizont, váže, pravá mírná, levá pět, 70. Horizont, váže, pravá šest, levá šest, dlouhá. Pravá šest, váže, horizont, 60. Pravá čtyři, 120. I kráso, no. Ale to jsem trošku neodhad. Pravá 6, 70. Levá 6, 80. Pravá 5, 30. Drž se uprostřed, váže, horizont, 80. Pravá 4, dlouhá, 60. Pravá 6, horizont, drž se vpravo, 30, levá 5, pravá 5. Pravá 6, levá 5, 40. Pravá 5, 40. Pravá 6, váže, horizont, levá 4, 120. Pravá 5, 30, levá 4. Pravá 6, drž se uprostřed, váže, horizont, 30, levá 5, 50, drž se vlevo, váže, horizont, pravá 6, 70, levá 5, horizont, pravá 3, levá 5, drž se vpravo, váže, horizont, pravá 5, 70, drž se vpravo, váže, horizont, 140. Levá 6, váže, horizont, pravá 6, 30.
pravá 6, 100, pravá 5, 40, levá 4, dlouhá, pravá 6, drž se vpravo, váže, horizont, 50, levá 5, 40, pravá 2, 50, drž se vlevo, váže, horizont, pravá 6, levá 5, 60, pravá 6, levá mírná, drž se vpravo, váže, horizont, 80, rovně, levá 6, váže, horizont, 120, levá 5, váže, horizont, 150, bacha, drž se uprostřed, váže, skok, levá 4, 70, levá 6. Je to prostě nedá. Horizont, já jsem musel. Pravá 5, 120. Pravá 6, drž se vlevo, váže, horizont, 30, pravá 2, 30, pravá 5. Levá 4, pravá 5, váže, horizont, 30, pravá 6, levá 6, 80, pravá 5, levá 4, utáhne, pravá 5, levá 6, váže, horizont, 120, pravá 2, 30, levá 5, cíl. No, tak s tímhle asi příští RZ tu moc neuspěju, ale nevadí. Martine, nebuď smutnej, takových bude ještě. Stratos to vydržel, no, já jsem prostě spolíhal na to, že ten Golf něco vydrží taky, jako jo. Pepo, čau čau, samozřejmě, já jsem to hecnul, hecnul jsem tady i na Mineshaftu, krásný skok. Bohužel to nevyšlo tak jak jsem jako by chtěl, ale nevadí. Vláďo, čau čau, Martine, díky moc. No, tak uvidíme, jestli se teďko aspoň rozjedu, jako jo. Ale moc bych na to nespolíhal. Tady ten 5 minute roadside. A já neopravím vůbec nic. Tam je za RZ tu Northumbria 9 km, no. Paní Smykenov, ale jo. Falko, čau, tyjo, no, já ani na ty primadony nečučím, no, vidíš to. Mně to ani nedošlo, že vlastně hrajem. A když už jsem to jako tady se rozhodl, že chci jet, tak jsem prostě jel. Stejně, 0-0. No, tak, hele, motor běží, pozor, jo, motor běží. Tři, dva, jedna, jeď. Rovně 300. Uvidíme. Pumpa je trošku nemocná, no. Vazíme. Horizont 8,7 km, jo. Pravá 3, minus. Vůbec nevím. Levá 3, dlouhá, utáhne. Horizont. Jestli tahle třeba je z kopce na konci, nebo ne.
si, nezeš, utáhne. Ale minule jsem ujel přes 11,5 km, tak uvidíme, jak umí chladit golf, jo. Levá 3, utáhne. No, tohle zrovna vypadá jako, že na docela náročnou RZ, která bude furt do kopce, teda no, zatím. Levá 2, řízni. Pravá 1, dlouhá, váže přes horizont. Levá 3, dlouhá, utáhne. No, no to jak nezatáčí, úplně jak, Tady jedno oktavy RS na hraní míle. Pravá 2, venku pozor. Jo, je to golf. Levá 3, utáhne, poloviční. Nějaká ta druhá generace, myslím, že to je. Pravá 4, dlouhá. Že by vlastně jako tý feldě docela odpovídalo, ne? Levá 3. Pravá 4. Pravá 5, dlouhá. Horizont. Levá 3, utáhne, poloviční. Je dramatický konec RZ, no tohle bude. Pravá 2. Rychlý konec RZ asi. Za chvilku. Pravá 2, plus. Kdyby to aspoň bylo z kopce na konci, tak by to bylo fajn. Dva, utáhne, levá 5, levá 3, je tak, u mě je drama vždy až do konce. Levá 4, dnešní fast food to potvrdil. Pravá 1, nezeš. Tak pěkně jsem to měl rozjetý. A v poslední zatáčce vlastně pravá celýho 3, šampionátu, tak jsem ztratil asi 40 vteřin, jo. Že jsem se vyboural tak blbě, že mě to prostě hodilo za tu zítku spoza, který se nedá vyjet. Jak jsem to tam zkoušel v oběd po tom trávníku. A 4 metry před cílem, tak se tam zaseknu prostě. Nemusím to vůbec úplně zase z druhé strany. Nějak si zdřevěnil. Rovně 450. Jakože to? Nesekla se webka nebo něco? A tady by to mohlo trochu pochladit. Pravý vracák rozšíří. Levá 2, řízni. Pravá 3, řízni. Levá 4, na most. Skoro, že tam nevidím tu teplotu. Aha. Pravá 2. Levá 3, dlouhá, utáhne. Klikaté. Pravá 3, mínus, nezeš. Levá 2, nezeš. Pravá 4. Levá 2. Pravá 1. Levá 3, most. Levá 3, utáhne. Pravá 2, nezeš. Mě to trochu zmátlo teda. Co se mi stalo s autem? Mineshaft. Kok na mineshaftu. Nemohl jsem si to odpustit. Pravá 3, rozšíří most. Jo, ty hodiny na palubovce ukazují normálně reálný čas. Levá 3, utáhne. To jsem hodně odvážný. Myslel jsem, že to dá. Pravá ten boss. 1. A nedal, no. Stratos vydrží víc.
Levá 5. Levá 3. No a jak teďko jsou změněny ty servisy, tak samozřejmě jsem tady na další RZ tu neopravil. Neopravil vodní pumpu. Takže tady celou RZ tu chladím a modlím se. Ale teda jako ještě 3,5 km, no, nevidím to. Nevidím to úplně jako pozitivně. Levá mírná. Motor pořád běží. A tak jako můžu si za to sám, že jo, no. Nedalo mi to, chtěl jsem to prostě vyzkoušet, musel jsem to podržet. A jsem viděl u Jacka na streamu, že on to neskočil, že on si tam přibrstil. Levá mírná. Říkal jsem si, ne, to já nemůžu dopustit. Levá 5, dlouhá. Takhle prostě se podělat z toho. Pravá 4, neřeš. Pravá 2. Pravá 1, neřeš. Levá 3. No, myslím, že jsme skončili. Pravá 5. Ale nahled na YouTube bude super? No, to nevím. Ale jo, bude tam asi hezký skok, no. Asi nedáme 2,5 km. Levá 3, dlouhá, 70. A startuj. Hele, ještě přes starter to můžu doskákat. Tak vždycky posunu metr. Jen bych věděl. Třeba tamhle na tím kopečkem už jako... To bude z kopce. Tam třeba možná ještě rozkákal. Ale... Udělá to třeba na 5 větší skok. Ne. Méně je někdy více. No, takže už to neudělá žádný skok. To už je to moc do kopce. Vylesl, to nejde. Já bych to udělal jak v GTAčku někde. Tak a máš po baterce. Tak, a je to v hajzlu. Tak rychle, kde jsou ty diváci? Potřebuju potlačit. No jo, no. Nedá se nic dělat. No, to jsem sice nechtěl udělat. Tak aspoň budu třeba to nějak v rovině s Jackem zase. On má taky tamto SRK, takže...
třeba zase budeme někde spolu. Teď teda asfaltová část, jo. Tři, dva, jedna, jeď, 80. Levá 4, 180. Pravá 6, 100. Pravá 3 plus, nezeš, 80. Levá 4, dlouhá, nezeš, 180. Pravá 6, 140. Levá mírná, 70. Pravá mírná, 70. Levá 4, nezeš, 40. Krátká, pravá 6, 160. Retarder zleva, 200. Odboč, pravá 2, 80. Pravá 4, 120. Pravá 6 plus, 160. Pravá 5, 80. Pravá 3, na šotolinu, 30. Levá 2, pravá 2, 120. Levá 6 plus 50, levá 6, dlouhá 180, pravá 5, dlouhá, utáhne 3 plus, nezeš 70, levá 4, utáhne, nezeš 100. Zabil pár diváků, 70, no. Pravá 6, 140. Pravá 6, dlouhá, 160. Levá 3, nezeš, 40. Pravá 4, nezeš, hodně dlouhá, 40. Levý mírný vracák, dlouhá, nezeš, 150. Pravá 4, hodně dlouhá, utáhne, nezeš, 150. Levá 4, 50, pravý vracák, nezeš, 50. Levá 5, 140. Levý mírný vracák, nezeš, 80. Brďo, tady ty. Některý místa hezky kloužou. Tímhle tím je to teda mnohem horší než s nějakým tím BRCčkem. To se jen tak nepochytá. A máme to za sebou. Tohle není Carmageddon. Promiň, já jsem si splet hry. Přesně tak, Libor, asi neměli tam stát, stáli určitě v zakázané zóně, já jsem to viděl. Fotbal? Jak vypadá fotbal? Dajem aspoň něco. Furt 0-0. To je nuda.
Jan Nikolé. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá tři, utáhne, stop. Levá tři, poloviční, řízí. Pravá čtyři, utáhne, 120. Pravá pět, 80. Levá pět, bacha, opatrně. Retardér zprava, 120. Krátká, pravá 5, levá 6, 30, bacha, levá 1, možná, 120. Pravý vracák, pravá 5. Levá 5, krátká, pravá 4, 60, levá 3, neřeš, 80. Pravá 3, řízí, utáhne 1, váže, levý vracák, poloviční, 50. Krátká, levá 3, řízí, 120. Pravý vracák. Levá 6, utáhne, horizont, krátká, pravá 3, 70. Levá 3, řízí, 50, pravá 6, levá 6, levý vracák, pravý vracák, 150. Tam byl někdo v příkopu, já jsem se ani nevšiml. Zdravíme Falka. Pravá 4, utáhne, 180. Krátká, levá 5, řízí, horizont, váže, pravá 5, utáhne, levá 5, dlouhá, 80, levá 6, horizont, 30, bacha, levý vracák, 150. Opatrně, retardér zleva, 80. Levá 6, 80. Krátká, pravá 4, řízí, pravá 3, utáhne, levá 3, dlouhá, otevírá. Horizont. Levá 3, řízí, levá 6, 70. Pravá 5, dlouhá, utáhne. Kope, pravá 4, utáhne, váže, pravá 3, utáhne. Levá 3, dlouhá. Jaj. Jsem nějak neodhad. Pravá 4, dlouhá, utáhne. Bacha, horizont. Levá 2, 80. Pravá 3, dlouhá, otevírá, 60. Levá 5, 70. Krátká, levá 5, 70, bacha, krátká, pravá 4, řízí, levá 3, řízí, 70, pravá 4, 120, levá 6, 140, levá 4, utáhne, 80, pravá 3, pravá 4, utáhne, levá 6, 160, pravá 4, utáhne 3, krátká, levá 5, 70, krátká, pravá 5, řízí, 80, levá 5, dlouhá, utáhne, 160, pravá 3, řízí, levá 5, dlouhá, utáhne, 100,
Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 60. Levá 5, horizont. Pravá 4, 100. Horizont, váže, levá 3, dlouhá, utáhne 1. Pravá 5, 140. Pravá 6, 80. Pravá 4, utáhne. No to prdele. Za cílem, dobrý. Jo no. Tak jsem asi skončil zase na příští RZ-tě. Pumpa v hajzlu, no. Značka, která je prostě na cílový, na úrovni cílových značek. Já jsem to chtěl ještě zvrhnout doleva. Aspoň na ten trávník, jo, ale nepovedlo se, no. Je ten skvělý jdoucí perníček, který jsme tu viděli odpo, no. Ten je úplně v jiném autě, no. Tady to je nějaký to, že nějak to nezatáčí úplně, jak bych chtěl. Jsi zvyknul na to VRCčko. Ale šuňava, šuňavu bych mohl dojet. Akorát, že pak asi to, pak asi nebude stejně žádný servis, no. Ale teď jsem třeba nejel úplně špatně, akorát mi nevyšel ten poslední metr, no. Všechno jsem vyplejtval odpoledne, přesně tak. To vyprchalo. 3, 2, 1, jeď. 160. Mám jenom určitou dávku skillu na den. Levá 5, dneska už jsem si ji vybral. Retarder zprava, pravá kosa, váže, levá kosa. Drž se vlevo, 250. Vaříme. A to je. Už to tam. Pravá 5, hodně dlouhá, utáhne, neřeš, 150. Pravá 4 plus, dlouhá, utáhne, neřeš, 150. Levá 5, dlouhá, utáhne, neřeš, na výjezdu, kope, 100. Pravá 2, neřeš, na šotolinu, 30. Levá 2, neřeš. Levá 2, neřeš. Váže, pravá 2, na asfalt. Krátká, pravá 5, 40. Krátká, pravá 5, neřeš, 40. Krátká, levá 5, neřeš, 160. Levá 5, dlouhá, konec utáhne, 3 plus, neřeš, 120. Pravá mírná, dlouhá, 40. Pravá 4, most 40, pravá 4 plus 40, retarder zprava 250. Levá mírná, přes horizont 350. Retarder zleva. Přeskok. Jest, přežili jsme to. Tohle ještě jo, ale tu další už nepřežijem asi. Sorry, co 15 km, nevím.
Hele, aspoň toho Jacka jsem porazil. Ten se tam zamotal hned na začátku, no. A to já jsem to teďko pošetřil ještě trošku. Neupravím prostě, no, tady podle toho novýho stylu. To by se musel stát fakt nějaký zázrak. Teď buď můžu se modlit a zkusit to. Ale já to nemůžu opravit vůbec, to nešlo vůbec opravit. Pokud to mám zničený, tak to neopravím prostě. To by šlo po staru, no, ale takhle už to nejde. 2, 1, jeď. 60. Krátká, pravá 2+. Levá 2+. Pravá 2+. Utáhne, 60. Levá kosa, neřeš, pravá kosa. Vaříme. No, tak teď. To buď můžu napálit a užít si tady pár hezkých kilometrů. Pravá 4. Levá kosa, neřeš, no, 70. Asi tak, to je asi to jediné, co můžu, protože 15 kilometrů rozhodně nedojedu. Pravá kosa, neřeš. Levá 6. Třeba je tady to. Pravá 3, utáhne 2. Dobrý vzduch a uchladí to, jo. Neřeš. Pravá 4, kope. Levá 2+, dlouhá, utáhne. Pravá 3, dlouhá, táhlá, konec utáhne. Levá 2+, dlouhá, táhlá, 150. Pravá 2+, neřeš, levá 5. Klikaté. Pravá 5, poloviční, 70. Bacha, krátká, levá 4, drž se uvnitř, vynáší, ostrá brzda, pravá 2+, extra dlouhá, konec utáhne, 2, linie, levá 2, neřeš, klikaté, pravá 2+, levá 3, zavře, pravá 2+, levá 3, neřeš, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, levá 2, hodně dlouhá, konec utáhne, 70, levá 4, 60. Levá 3, bacha, stop. Pravá 3, neřeš, utáhne 2, zavře. Značka na vnitřku. Drž se vlevo, levá 2+, trochu zavře. Pravá 3, stísněná, venku pozor, levá 3. Pravá 3+, utáhne 2+, levá 2, hodně dlouhá, utáhne, vynáší. Pravá 3+, venku pozor, levá 5, dlouhá, 200. Bacha, brzdí levou, hrboli přes, zpomal, levá 3+, vynáší, pravá 4, kope, levá 3+, 20 oči, ostrá brzda, pravá 2, zahákni, levá mírná, utáhne, venku pozor, krátká, levá 5, pravá 3, neřeš, trochu zavře, levá 5, krátká, levá 4, pravá 5, dlouhá, 60, levá 3+, dlouhá, 60, krátká, pravá 6, krátká, levá 4, 50, ostrá brzda, pravá 2, táhlá, 80, pravá 5, dlouhá, 50, ostrá brzda, levý vracák, utáhne, 70, pravá 3, trochu utáhne, 60, levá 2+, kope, vynáší, 120, pravá 4, neřeš, 70, opatrně, pravá 4, zavře, brzdí levou, levá 3, dlouhá, vynáší, 180, pravá 6, 100, bez plynu, krátká, levá 4, řízni, klikaté, už je to pravá tady. 5, řízni, krátká.
jednotka, levá 4, nezeš, brzdí přerušovaně. Pravá 2, nezeš. Levá 5. Ostrá brzda. Pravá 2. Pravá 4, poloviční, 400. Tak repas převodovky by mě na dychu a čerpadlo by snad měla být zvládnutelná u krajnice. Já si taky myslím. Retarder zleva, 300. Já bych to rozhodně třeba měl tak jako za 5 minut maximálně, jo. Ostrá brzda, stop. Já se tady ještě takhle jako zkouznu, aspoň z toho kopečka. Hodně zavře, utáhne 2 plus 120. Kolední posádka by to měla mít, přesně tak. Musíš prostě zaměstnávat ty správní lidi, no. Bacha. Pravá kosa, 80. Levá 5, dlouhá, 140. Ještě 9 kilometrů, to určitě dojedu. Možná ten vrtulník tam by mohl pomoct. Hele, už tady přistává pro mě, podle mě. Utáhne 2 plus, bacha, bacha. Levá 5. Ostrá brzda, možná skočí. Pravá 1, no, hele, do kopce. Tady přejedem slepici. Levá 5 plus, řízni. No, dobře, to nejde. Já jsem tam chtěl nabrat co největší rychlost, ale... To nejde prostě. Ale sváni dám pomoc a třeba mě hodí až za to, jo. Prej ne. Dá se to v oběd tady někde? Jinam mě hoďte. Tady je to blbě. No nic no. Ten kopec fakt nedám. Je mi to líto. Myslím, že tady na tý skončil i Jack. Ne, mám takový pocit. No, no, tak jsem se odpoledne pochválil, jak se mi dařilo. Green Hills. Tady ta blbost a Shadowhead, no. Když tohle je zajímavý, teda lag. A koukám, že tady je změna pneumatik. Tak jdeme. Power stage jsou jistý, no jasně, jestli se do ní vůbec dostanu, ale přes ten short dim, blbej, 20 kilometrovej. Levá 5, 60, horizont 160, krátká, levá 4, řízni 50, pravá 6, 200, brod 100, pravá 5, horizont 80, brzda, levá 4, mínus, zúží, váže, pravá 4, 80, levá 6, pravá 6, horizont, drž se uprostřed, 100, levá 4,
pravá 5, 100. Brzda, pravá 5, utáhne 3, levá 3. Pravá 3, 200. Pravá 3, zúží, váže, levá 4, brod, váže, pravá 4, horizont, zúží, váže, levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, 50, krátká, pravá 3, váže, levá 3, levá 4, utáhne. Teda na tom asfaltu to drží líp, no. Tady se to ovládá velmi zvláštně. Zůží, váže, pravá 4, krátká, levá 4, pravá 3, horizont, pravá 3, zůží, váže, levá 4, 50, horizont, váže, levá 4, dlouhá, brzda, váže, levá 2, pravá 6, horizont, váže, pravá 3, zúží, váže, krátká, levá 3, pravá 4, dlouhá, mínus, váže přes horizont, otevře, utáhne, zúží, váže, krátká, levá 3, pravá 6, dlouhá, konec, utáhne, 50, pravá 6, dlouhá, brzda, levá 3, zúží, váže, pravá 4, 80, pravá 6, váže přes horizont, 120. Pravá 4, krátká, pravá 3, váže, levá 4, 70. Horizont, drž se vpravo, brzda, levá 4, zúží, váže, krátká, pravá 3, váže, levá 3, 60. Krátká, pravá 3, levá 4, 120. Brzda, horizont, váže, levá 3, utáhne, 50. Pravá 2, 160. Pravá 5, horizont, 60. Pravá 1, 100. Krátká, pravá 5. Horizont, drž se uprostřed, krátká, levá 4, mínus, horizont, pravá 6, levá 4, dlouhá, krátká, pravá 3, 80, levá 2, brod, pravá 6, pravá 2, 50, pravá 3, poloviční, otevírá, klikaté, 120. Levý vracák, neřeš, táhlá, 100. Pravá 2. Horizont. Levá 6, konec utáhne, 3, zúží. Cíl, příště trochu tempo. Tohle je předokoka. To si nevšim právě, no. S háčkem by to byla asi sranda, no, ale háčko bohužel nemám. Tady bacha na to. Tady je pěkný chytáček.
3, 2, 1, jeď. Pravá 3, utáhne 1, horizont, levá 4, dlouhá, utáhne 70. Pravá 3, dlouhá, utáhne 70. Levá 3, pravá 4, váže, horizont 30, pravá 1, dlouhá 60. Levá 5, levá 3, neřeš 100. Pravá 3, levá 4, utáhne 30. Levá 3, utáhne, zúží, pravá 4, levá 3, utáhne 30. Levá 4, pravá 3, 60. Pravá 3, utáhne 1, levá 5, 160. Pravá 5, neřeš, levá 4, utáhne 120. Pravá 3, utáhne, hodně dlouhá. Horizont, levá 5, dlouhá, utáhne 2, 60. Pravá 1, dlouhá, otevírá, pravá 5. Levá 1, dlouhá. Pravá 1, 40. Levá 3, utáhne 2, 50. Levá 6, utáhne. Horizont, 120. Pravá 5, 30. Levá 5, 80. Horizont, pravá 6. Levá 5, pravá 5, hodně dlouhá, utáhne 3, 120. Horizont, pravá 5, dlouhá, 50. Levá 6, váže, horizont, 160. Levá 6, dlouhá, utáhne 3, 180. Levá 6, utáhne 180. Pravá 5, utáhne 80. Pravá 5, levá 3, zúží 250. Pravá 5, 60. Pravá 4, dlouhá, utáhne. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, 30. Levá 4, dlouhá. Pravá 6, 40, krátká, pravá 3, řízí, levá 3, 50, pravá 3, utáhne, 80. Levá 1, 180. Levá 5, řízí, 50, horizont, pravá 5, utáhne 3, krátká, levá 2, 70, pravá 2, dlouhá, drž, 80, levá 3, 40, pravá 4, hodně dlouhá, utáhne 2, 100, utáhne 2, 100. Levá 5, utáhne 200. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne 350. Pravá 4, 200.
levá 3, dlouhá, utáhne 1, 100. Pravá 3, dlouhá, utáhne, pravá 3, 30. Levá 3, utáhne, 100. Pravý vracák, 30, levá 4. Pravá 3, 60. Levá 4, dlouhá, utáhne, bacha. Pravá 4, 30, levá 1, poloviční, 80. Pravý vracák, 50. Pravá 2, 40, levá 3, utáhne, 30. Pravá 3, klikaté, 60. Levá 3, utáhne, 30, pravá 3, 30, levá 4, 60, levá 5, dlouhá, 120, levá 5, 60, levá 3, zúží, nezeš, 80, levá 4, 150, pravá 5, dlouhá, váže, horizont, 30, levá 5, 70, pravá 3, utáhne, 40, levá 4, 140, pravá 5, bacha, pravý vracák, levý vracák, 50, pravý vracák, 40. Levá 4, utáhne, 120. Bacha, bacha, levá 4, pravá 2, utáhne, 30. Levá 5, 50. Pravá 5, 40. Levá 3. Yes, dokázali jsme to. A pak, že to nejde. Táhne 2, pane řidiči. Jsem asi přeslech. Už je moc velký vedro, víš, už se mi zavařuje mozek. Už i já to začínám pocitovat, takže Red Star v tuhle chvíli musí být jak pečený kuře. Jo, tady zase neopravím nic, jo, aha. Vím, že je dobrá. Sheridan Head Gravel, tyjo, tady Jack přichystal pěknou past. Levá 4, hodně dlouhá. Konec utáhne. Pravá 5, utáhne. Pravá 6, váže, horizont, 80, brzda, levá 1, 50. Pravá 6, váže, horizont, pravá 4, dlouhá, 100. Pravá mírná, 50. Levá 6, váže, horizont, do dělíku. Levá 5, utáhne, pravá 4, utáhne, zúží, levá 4, krátká, 50. Pravá 4, váže, horizont, do dělíku. Levá 5, váže, horizont, 200.
levá 4, krátká, zúží, pravá 4, nezeš, horizont, levá 5, 70, pravá 5, dlouhá, utáhne, váže přes horizont, 60, pravá 3, 120, pravá 6, levá 4, zúží, 60, opatrně, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zúží, pravá 2, řízí, levá 2, 200, skok, 180, levá 2, levá 6, pravá 4, dlouhá, váže, horizont, konec utáhne, 50, horizont, levá 4, vyjeté koleje, opatrně, levá 5, dlouhá, 40, horizont, 120, pravá 1, 50, levá 5, pravá 6, 140, pravá 6, váže, horizont, 140, levá 4, váže, horizont, 60, pravá 6, levá 3, řízí, pravá 3, dlouhá, váže, horizont, utáhne, 200, levá 5, utáhne, hodně dlouhá. Váže přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne, horizont, 40. Bacha, bacha, váže, horizont, 140. Pravá 1, 80. Oj, co jsem to udělal? No to ne. No to normálně chcíplo úplně. No to ne. No tak nic, no. Tak to už je power stage. Shurdin, ty brďo, no. Jestli přežiju Shurdin, tak to bude aspoň dílčí úspěch jako týhletý rally, jo. A pak na Valmezu můžu něco zkoušet. Ale Shurdin teda... Uvidíme hlavně gravel, dobrý. Jdem. Shurdin, čau. Doufám, že máš šnorchel a přidáš se ke mně a Fírovi na koupačku. Jste se někdy koupali, jo? Na Shurdinu. Myslel, že odborník na potápění je jenom Falko. Jedna, jeď, 120. Pravá 6. Levá 5, dlouhá, 140. Pravá 5, dlouhá, potom nezeš, 80. Ještě z druhé strany doprčit. Levá 6, z téhle strany 70. To vůbec neumím. Levá 6, dlouhá, 70.
opatrně, pravá 6, most, váže, levá 3, 80, pravá 2, utáhne, pozdě, 120. To mohl být rychlý konec. Já furt jedu, jaký kdybych byl v tom VRCčku. Levá 4, dlouhá, utáhne, 250. Nejlepší, že už po kilometru mám vohnutý volant. Pravá 3, 160. Pravá 4, 150. Krátká, levá 4, řízí, 100, levá 5, 120. Krátká, pravá 3, levá 3, 140. Pravá 6, krátká, levá 3, 70, pravá 4, 80, skok, váže, krátká, levá 3, 100, pravá 6, 70, pravá 4, utáhne 2, 70, krátká, levá 5, 100, levá 5, 250, levá 5, 140. Kope, levá 3, pravá 5. Pravá 2, zúží, 50. Levá 5. Pravá 4, Pepo, díky moc, hele, měj se, čau. Pravá 6. Levá 5, teď už můžu čistit, teď už stejně o nic nejde, jo. Krátká, pravá 4, zúží, levá 4, 150. Pravá 6, dlouhá, 500. Ty o power stage, kterou pojedu s vohnutým volantem stejně, tak je to úplně jedno asi. Sakra. Nazdár. Levá 4, dlouhá, 180. Levá 5, krátká, pravá 4, zúží, levá 6, 80. Pravá 1, 70. Pravá 2, utáhne na most, pravá 4, levá 4. Takže odsud se nedostanu, výborně. Horizont 100. Levá 1, dlouhá 60. Levá 6, 70. Krátká, pravá 4, řízí, levá 3, otevře, utáhne, pravá 3. Pravá 3, 100. Levá 2, otevře, utáhne. Pravá 5. Levá 3. Pravá 2, otevře, utáhne, 50. Krátká, levá 5, 120. Levá 3. Pravá 6, 250. Krátká, levá 4, 60, levá 5, utáhne, 300.
krátká, levá 5, 70, pravá 5, 70, levá 4, 120, krátká, levá 5, váže, pravá 1, dlouhá, stop. Krátká, pravá 4, levá 3, 70, pravá 6, utáhne 3, stop. Levá 2. Pravá 5, 120. Pravá 4, 250. Levá 5, utáhne, 160. Pravá 6, levá 4, 160. Pravá 3, pravá 6, levá 3, váže, horizont, pravá 3, 60, levá 4, levý vracák, pravá 3, dlouhá, 60, levá 3, pravá 2, dlouhá, táhlá, utáhne. Levá 4, 70. Krátká, pravá 3, 60, klikaté. Krátká, pravá 2, stop. Levý vracák. Pravá 4, dlouhá, 60. Levá 2, 60, pravý vracák, 50, pravá 6, levá 3, levý vracák, pravá 3, pravý vracák, levý vracák. Pravý vracák. Levá 2, otevře, utáhne, 150. Krátká, pravá 4, 120. Pravá 5, dlouhá, utáhne, stop. Levá 2, utáhne, 120. Levá 6, stop. Levá 5, zúží, 70. Kopeček, váže, pravá 3, drž se vpravo. Levá 4, 50. Levá 5, 180. Levá 5, 180. Pravá 3, utáhne, 100. Levá 3, krátká, pravá 4, 120. Levá 6, váže, horizont, 70, levá 3, váže, pravý vracák, pravá 6, dlouhá, 50. Levá 6, 70, levá 6, 100, levý vracák, 60, pravá 5, 140, pravá 6, dlouhá, 100, opatrně, levá 5, pravá 6, váže, levá 4, váže, pravý vracák,
3, levá 3, 140. Levá 6, 50. Pravá 5, váže, levý vracák. Proč celé auto mě na těch brzdách vůbec neposlou? Pravá 5, 120. Pravá 4, dlouhá, 100. Levá 4, krátká, pravá 3, zúží, 100. Pravá 4, utáhne, 120. Levá 3, zúží, drž, pravá 4, nezeš, 50. Krátká, levá 3, pravá 6, 120. Brzda, pravý vracák, 80. Levá 4, nezeš, pravá 5, 180. Levá 6, pravá 5, 80. Levá 5, utáhne 3, 120. Levý vracák. Pravá 6, 70. Pravá 4, 140. Pravá 5, 80. Levá 6, 180. Krátká, pravá 4, zúží, levá 3, 100. No, dobrý, vyhnul jsem se čelnímu nárazu aspoň. Ne, to jsem nechtěl tohle. No, koukám, ta ručka je taky úplně k hovnu. Krátká, pravá 4, váže, levá 3, dlouhá, pravá 3, utáhne, pravá 5, pravá 2, levá 1, pravý vracák, 80, levá 4, váže, levá 2, pravá 5, 80, pravá 6, levý vracák. Pravá 3, levá 4, pravá 4, 70. Pravá 2, levá 5, 60. Levá 3, 200. Pravá 2, nezeš, levá 2. Levá 3. Pravý vracák. Pravá 1. Levá 4. Krátká, levá 4, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Levá 2. Pravá 4. Levá 2. Pravá 3. Levý vracák. Pravá 3. 80.
6, 180. Pravá 5, utáhne, levá 3, 120. To nezvládám, tuhle rezetu. Potřebuji být v cíli. Pravá 6, levá 5, 100. Levá 5, 180. Levá 5, dlouhá, 180. Levá 3. Levá 5, 100. Levá 5, váže, opatrně, pravý vracák, 80. Já mám motivaci, motivace je dojet do té power stage, kde můžu ještě urvat třeba nějaký bod, že jo? Krátká, pravá 3, ale pravá power 4, stage za váže, levý vracák, 22 kilometrový šurdin. To prostě je náročný, no. Levá 5, řízní, horizont, pravá 3, 60, levá 5, 70, pravá 6, dlouhá, 140, levá 4, mínus, krátká, pravá 3, levá 4, zúží, váže, krátká, pravá 3, 100. To už hlavně v klidu, jo. Pravá 6, váže, kopeček, váže, levá 5, 50, levá 4, pravá 2, je, přežili jsme to. No, bylo to těžký, ale přežili jsme to. A zase bych jí třeba jako nějaký pátek jako ne, rád neviděl tuhle tu rezetu. Vlastně tak, nepotřeboval jsem ani šnorchl. Takže to beru tuhle tu RZ tu jako úspěšnou. Tak co mi opravíte? Chladič, no. To je mi teď asi úplně k ničemu, ale... aspoň něco, no. Kdyby se dala dát třeba i nějaká jako dálká převodovka, ne? Tady nepotřebujeme úplně blázni. Ono je to na tom, jo? Ono je to na vodě. Ten si vůbec nevšim. Počet ten rozpis, no prčet, kde jsem to tam přehlíd. No jo, matky. Ještě na euro končí, no. Tak jsme dohráli. Nic no. Se stalo, hele, já nebudu to nikam vracet, prostě jsem tam jednou dál. Chyba obutí prostě, no, mechanici dostanou vyhazov. Na Euro jsme dohrali, tady teprve začínáme. Úplně neřek, když jsme v Power Stage. Pravá 2, neřeš. Pravá 2, zúží. Levá
dva, váže, pravá jedna, 50. Levý vracák. To auto vůbec nefunguje. Pravá dva, 100. Jenom hrabe. Drž se vpravo, pravá 4, utáhne, zúží, klikaté, 50. Či si můžeme vlastně pak dát testík VRC? Pravá 3, 30, bacha. Drž se vlevo. Retarder zleva, 140. Pravá jedna, 200. Levá 6, dlouhá, utáhne, pravá 2, nezeš. Pravá 2, zúží, levá 2. Váže, pravá 1, 50. Levý vracák, pravá 2, 80. Drž se vpravo, pravá 4, utáhne, zúží, klikaté, 60. Pravá 3, 30, bacha. Drž se vlevo, retarder zleva, 150. Pravá 1, 200. Levá 6, dlouhá, utáhne, pravá 2, nezeš, pravá 2, zúží. Levá 2. Váže, pravá 1, 50. Levý vracák, pravá 2, 60. Bacha, drž se vlevo, pravá 4, zúží, váže, utáhne, levá 2, otevře, utáhne, 50. Pravý vracák. Drž se vlevo, pravá 2, levý vracák. Dáme to ještě jednou? Jo, dal bych to ještě jednou, třeba na suchý guma. No nic no, tak tohle se moc nepovedlo. To auto mi teda moc jako nesedlo. Tam podech no. To určitě. No, takže někam máme za sebou. Dneska se to zase moc nepovedlo, prostě nemůže se povést všechno za jeden den. Ale zkusíme ještě to schválně, ten testík těch nových VRCček.